Ten vedle Vadima podle mě skočil dřív. On to mizí, on se nestouhne teďko. Ne, kdyby měl ruku v pěstu. Obrátka ne. Připraví se na poslední 13. nejrychlejší rozplavba. Zde poplave na dráze 1 Jan Milda, Hradecký klub Hradec Podralské. Na dvojice Jiří Bezobuška, Hradecký klub Hradec Králové. Na trojice vlastně Mil Havlíček, Slavia Plzeň. Na čtyřce